OK, chlapi, potřebuju balík, který má největší šance vyhrát teďko. Takže ta Kalista je prostě teďko the best, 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 jo. No tak jeden prostě. Let's go. Řekni lidem, že se mají podívat na YouTube, na Instagram, na tvoje zabíjení draků. OK. A že ti mají dát follow, jako tobě, hajzetové. Tak se tady, ty vole, udělej ten, udělej promo. Ty krávo, to je strašně brutální opening tohleto. Takže tohle je úplně čistý agro, vy prostě malegenujete do těch early game dropů a jdete 1-1-1 do nuly a máte všechno, jo. Ty kámo, to je masakr? Ne, to nemůže prohrát tohleto. Toto nemůže prohrát. Ne, tohle nemůže prohrát. Tohle nemůže prohrát. Ani, i kdybych to tady prostě hrál, ty vole, jenom po křivce, tak to nemůže prohrát podle mě tu hru. No, to mi dá za 4. Tak. Ty ve, kámo, tak to je docela v pohodě druhý kolo tohleto. Myslíš, že bude Valorant na mobil? Já si myslím, že... Že ne. Jo a čete, prosím vás, na Instagramu bude velice brzo soutěž o periferie od HyperXu. Jsem to úplně zapomněl, ty jo. Tak pokud vám třeba chybí sluchátka, tak... By se nám to možná mohlo hodit, jo. Nebo ne, myši budeme rozdávat, myši. Ne, sluchátka, jsem blbej. Když jste se bavili na tom podcastu ze standu, tak jste mluvili o neužitém potenciálu v pornoprůmyslu. Tak to je jako kámo vůbec nebo čem mluvíš, ty jo. O něčem takovém jsem mluvil, jo? To zní fakt zajímavě. Když nemám místo na to, abych zabil Elie, nebo na summon saplingu, tak se s nima stane co? Umřou nebo půjdu semka do toho čeku? Nespavnou. OK, tak to děláme takhle tím pádem. Obliterate. Jo, jasně, už tě chápu. Fajn. No, tak já počkám toto kolo, on teďka mi tady zase prostě pušte tím eluzivem. Tak já mě fakt normálně zabije další kolo, ten týpek, ty jo. Já se poseru normálně. No mě fakt zabije, no. Má 6 teďko. Ne. Tak já jsem třeba jedno kolo odletalo teďka, no. No já jsem fakt dead, no. Já nemám nic. No dá, jakoby, teďka to tam můžu dát atrocity na tuhle třeba, že jo, prostě. Nevím, třeba takhle to udělám. Což je teda strašlivý prostě, ale žiju, jako no. Teoreticky, no. Road to Dia 2, ne, to prostě zkusíme ještě, no.
Ale teda... Je to napitel, no. To tak, já mu nechápu, kde jsem udělal chybu prostě. Já jsem někde měl na stole moc milionů, abych mohl jakoby zahrát tu 2-1. A v ten moment jsem prostě tam měl mít to místo, já jsem musel otevřít decklist někde. Odreaguj se reakcí, kámo, já myslím, že jsem tady reagoval dneska už dost, jako teda. Okay. I follow you anywhere. I know just the place. Chceme ještě jednu reakci na vločka. Hele, 50 sabů. A pak budeme mluvit, jo. Mrkne na ten druhý balík ve series. Já teď koukám na ty Andrew Spider series. A pak teda koukám nějaká druhá verze, která je podobná, no. Že to je s Trashem a Strindamérem. Jo. Jaký sellout, tyhle, potřebuji z něčeho žít. Já tady umírám hlady. Za to se dám svůj doktor vejít, jo, a... Tak se můžeme bavit dál. Tohle je správně, podle mě. Smrý být ten blok. Reakce tě vydělává víc než kartičky. To je sice možný, ale nemůžeš je dělat pořád. Nemůžeš dělat jenom reakce. Protože jakmile budeš, jakoby, řekněme, jenom dělat obsah někoho jiného, nebo reagovat na obsah někoho jiného, tak ztratíš tu vlastní identitu a ty prostě potřebuješ pořád dělat nějaký vlastní obsah. Možná, že to zbytečně úrfinkuju, tak je tohle vnímám já. Okay. Jasný. No a vychází to s tou proměnou teďko, ne? Takže to je plus 1, plus Kalista. A na to bude 4-3 a bez toho ataku bude 5-4. Takže ona se tady jedne s tou 4-4 a já mám potom tohle prostě. Tohle je asi v pohodě, ne? Ta play. No, takže já teďka vlastně tam můžu skočit i s tou Elise, protože on... On se musí rozhodnout, jestli je bude blokovat nebo ne. Takže takhle to je správně. Jo, díky Rainci, děkuju. OK. Pěkný trade. Fajn, takže můžem. Super. Toto teda dopadlo úplně krásně teďko. Prvě jsem dával tu Kalistu, no protože jsem chtěl tradenu tu 4-4, že? No a tady ho asi teďko seknem. Tady ho teďko asi seknem. A tohle je celá těžký. Jo, uděláme to. Pročujeme. Čili kdo tady z vás máte mástra, jaký máte elo? Teda jaký máte LPčka? Vás bude třeba 5, ne? Tady je z celého četu třeba v mástru. 130 LP, jo. To je docela kotel, no. Tohle asi můžu klidně pásnout, ty 4. Dobře, tak se zeptám jinak. Kdo hrajete Runeteru, jaký máte elo? To bude asi lepší. No. Takže Eliška.
Gol 4, krásný. Danovus má mástra, to vím, taky gratuluju, kámo. Ty se docela taky pěkně etabloval jako ty vole tady hráč rovné tady. Nejvíce je s pokrovačem je to, že Miky se teďko fokusuje na Magic a on prostě klasicky teďko nemá co hrát a já ho docela v tomhle tom jako chápu. Ona, tato hra je prostě teďko tak nastavená, že ty máš ty možnosti. Buď to budeš pořád streamovat akorát Runeteru, jakoby ladder a bude tě to jakoby nudit, anebo budeš takhle jakoby streamovat všechno možný, jo. A mně přijde, že tak jednou týdně zahrát si Runeteru je prostě super, ty vole. Tak, ještě 5 výher potřebuju. Teďka jsou master na pozice, pak už tam budu LPčka. Jo, takže to bude až v novém peči. Já jsem už zapomněl, co teďko bylo nebo nebylo, protože... To je jednoduchý, no. Prostě, mám informace od vývojářů a nevím kdy, co má jako prostě vejít, no. Myslíš, že byly Battlegroundy v Hearthstoneu dobrý krok pro Blizzard? No já si myslím, že to zachránilo tu hru, no. Se podívej na Twitch, podívej se, kolik lidí streamuje Battlegroundy a kolik lidí streamuje normální Hearthstone. To je realita prostě, tam jakoby není nic jiného mezi tím. A myslíš, že něco na způsob Battlegroundu bude v Runeteře? Nebude. A teď máš TFT, proč bys to dělal, že jo? Proč bys dělal druhou stejnou hru? Bude single player content pro Runeteru? Ten bude, to vám můžu říct, to už je potvrzený, není na tom jako nic zvláštního, ale prostě jakoby neočekávejte, že to bude hned, jo, prostě oni to musí nejdřív udělat. No. Hele Lordi, já hraju prosím tě Runeteru každý den, ale nehraju to na streamu. Protože nestíhám. Toto nemůžu prohrát, ne. To pásnu, dáme ty spirity a pak dáme tohle. Pojďme. Myslel jsem Hearthstone? Kámo, ale Battlegroundy jsou v Hearthstoneu třeba rok, tak jako asi mluvím o té situace, kterou vím, ne? Se podívejte jako na Twitchky, to říkám. Jsem neporazitelný, pojďme ty vole. Petr Čekla udělal Steamu Entropic, opět ukazuje svůj kvalitní karetní skill. Stay safe. I'll take it from here. Je tady Jacob někde? Potřebuji po něm něco. Tak, Budcher, pojďme. Dneska nebo zítra je Battlegroundový turnaj. Jo, tak to třeba jsem netušil, teda no. Takže jdeme na to. A jedna. A dva. A tři. A čtyři. A pět. A šest, jo. Mrtvej týpek, druhej mrtvej týpek, proměna. Mrtvej týpek, potradování, mrtvá píčovina, co to je face, druhá píčovina a pavouk. Toto bychom měli zvládnout. Toto bychom měli zvládnout. Musíme. Kdy budete hrát nějaký turnaj jako Entropic? No tak my hrajeme turnaj pořád, ale já nejsem hráč, takže to je spíš otázka na kluky, který ty turnaje actually hrajou, že jo? Já nejsem ten skill v Entropiku, já jsem akorát streamer, že jo? Ten skill je tam někde jinde. Třeba u Hokyho. Tak. Pavoučci. A to začneme týmu? No tak já jsem streamer, content creator a ty vole, mě přijde jakoby zajímavý, že tohoto pořád všichni řešejí. Vy neznáte třeba Nate Shota z 100 Thieves?
Takže já vlastně dělám to samý, co dělá Nature's 100 Thieves prostě. To je člověk, který streamuje, dělá videa na YouTube, mluví o tom týmu a nějakým způsobem prostě je součástí toho týmu. Tak já jsem vlastně úplně to samý, akorát teda logicky v menším měřítku, protože nejsem Nature, že jo. To je prostě jakoby úplně mega mega veliký člověk na té scéně. Primárně taky kvůli tomu, že on ještě měl předtím jako veliký YouTube, že jo. Víš něco o Civkovi? Jo, Standa přestal, Standa už vůbec nehraje žádný hry. Standa se věnuje tradování akcí teďko. OK. Jak to je vlastně se Šmistrem? Tak Šmistr je podpora spíš, že jo. Jako bylo by zajímavé, kdyby třeba Špíce zapnul stream, ne? To by jaká šele mohla být celá prdel, tyjo, ale nevím teda, jestli by to byl jako ochotný udělat. Jo, takže to je obliterate, jenom died a ne obliterated, ok. Jak já byla v Reddit, se vedla mese v Hearthstone, 15 000 dolarů, no. Na to, že to byly Worlds, tak teda ty peníze byly dost malý. Ale tak on se člověk jakoby nemusí nutně zbytečně stěžovat na takovýhle věci. Sedí to teďko, je to 6. Jo. Pojďme. Miss Lethal Alert. Jo, ale já jsem to mohl udělat správně, to je pravda všichni, ne? Já jsem teďko vycházel z toho, že jsem v tak dobrý situaci, že to teda podle mě nemusím teďko pushovat ten letal. Ale jako jo, true. Dobrý point. Jsme jedna off, jo. Pojďme. Já jsem dneska slyšel, že jsme světa v prší a nevrát se vnu. To je ono, to už jsem taky teda slyšel. Kde se to prdele vůbec ujalo, že se mi světa v prší? To je od Freeze, ne, tyjo. Kámo, on taky Freeze je prostě úplně největší chuligán na světě, tyjo, v tomhle tom. A tu jdu najít, přesně tak, no. Když třeba Fajle vyhraje něco pod Entropikem, nechává se ty prachy, nebo část dá pryč, nebo jak to je? To záleží na tom, jaký jsou hráčské smlouvy. Já nejsem manažer pro hráče, takže to není otázka na mě. Ale standardně to bývá tak, že ty máš nějaký cut, který odevzdáváš týmu. A na základě toho máš třeba nějaký support, máš nějaký měsíční, máš nějakou měsíční výplatu. A další prostě benefity. Nemám teda tušení, kolik je to v Entropiku a i kdybych to byl, tak vám to stejně neřeknu, ale v zahraničí to bývá něco mezi 15 a 50% jako dost záleží, no. V tomhle tom. Ty bude docela close tohleto. Ale já to můžu potom ještě podstřelit, že jo. Pojďme na to, jo. Každý ví, že Cloudy města světa v dělání dlouhých reakcí, to souhlasí. To já se kámo obávám, že moje reakce jsou nepřekonatelné. Jako nepřekonatelné prostě. Tak a teďko teda musíme to nějak vymyslet už.
Necháme si 3 plus těch 6, který mám z té ptákoviny. Sentry. Jo, tohle je v pořádku. Ne, tohle je lepší, tohle je lepší, tohle je lepší. Tak, a kolektoři se stakujou, že jo? Ty bláho. No, Atrocity je strašně hezký, akorát, že to dáš Atrocity a protivník ti zareaguje a seš v prdeli, takže ty potřebuješ připravit tu půdu pro to, aby on musel zahrát se aspoň dvě věci. Toto je podle mě jako nejlepší play. Dáme tady kolegyně s Overhelmem. Jasně, takže to je ten první vil, který měl. No, a teď to vymyslíme. Počkej, co to je? Moment. Butcher to byl, ok. Tak, Omeriko nezablokuje všechno, nebo teda neměl by zablokovat všechno. Takže já to můžu udělat třeba takhle prostě. Pojďme. Challenge to asi dá. A proč bych to dělal, když ho můžu zabít, ty vole? No. Vidíš ty. Já chápu, že nechápete můj kvalitní gameplay, jo, ale... tohle je správně. Jsem extrémně vyhraný. Jestli má Twiny, tak si prohrál? Ne, to jsem neprohrál. Jakože by teďko dal Twiny, buffnul to a zablokoval to. Zapomněl, tady máš minus 4 přes toho kolektora. To je jakoby jedna věc, která ho zabije. Za druhý, kdyby měl Twiny, tak nemá potom něčím zabít na zpátek, jo.